Prosím vás, je tady někde šofér od té 603? Tady. Prosím vás, měl byste do Holešovic teď hned. No to se tedy uhodla. Za prvé, pan jsem se právě teď vrátil. Za druhý, taxikář je nakonec taky jen člověk. A za třetí, teď je řada na Frantovi. Hodíš tam, milosího, viď? Víte, ale já bych potřebovala, abyste to byl zrovna vy. No to teda... A proč zrovna já? Já bych to strašně potřebovala, fakt. Fakt, jo? No. Já si to potom dopiju. Prosím. Uno perfecto. Kolik? Ve 4. Udělám, co se dá. To se vám tohleto faro tak líbí? Já nemám ráda pomalý auta. Fakt? Fakt, jo. To je ten důvod. Ani ne, ale... Hlavně proto, že nemáte po stranách ty pruhy a... Tak samé trže máte tady. No a vyměnil kejvačku za auták a chce mě ohromit, no znáte to. No já příšerně nesnáším, když se někdo vytahuje. A co má? Já právě nevím. Ale bude čekat před naším barákem. Ale to je hervák. Prosím vás, už tam pomalu budem. Byste přibrzdi. A já bych vám zaplatila ve voze, jo? 8 pade. To můžete. A kdybyste ještě zajel tady za ten roh? A ještě něco? No, kdybyste mě mohl podat ruku. Až budeme vystupovat. No, pro mě, za mě.